Čau lidi, na substituci můžeme narazit i u logaritmických rovnic. Ukážeme si, jak se zde používají. Jdeme na to. U logaritmických rovnic ta substituce je trošku komplikovanější než u exponenciálních. Jednak kvůli tomu, že u těch logaritmických rovnic musím stanovovat podmínky nebo provádět zkoušku. Druhá věc, schválně jsem tady použil trošku zrádný zápis, je rozdíl v tom, jak ty mocně nezapisuju. Když se podívám na tenhle ten člen, logaritmus na druhou x. Co to znamená? Tady toto znamená, že se vlastně jedná o logaritmus, který je na druhou. To x není na druhou, ale ten logaritmus celý. Také bych mohl pro lepší pochopení použít tenhle zápis, prostě logaritmus x krát logaritmus x, nebo bych taky mohl zapsat ten zápis tímto způsobem. Vlastně ten logaritmus x celý na druhou. Všechny tyhle ty zápisy jsou povolené a říkají to samé. Vůči tomu ale tenhle ten zápis, logaritmus z x na druhou, tak tady je na druhou to x, nikoli ten logaritmus jako celek. Což mimochodem mi dává možnost tenhle ten exponent stáhnout před ten logaritmus, protože na to máme logaritmické vzorce. Tady pro tenhle ten zápis já tu dvojku nemůžu stáhnout z toho logaritmu, protože ona v něm vlastně není. Ona není vevnitř, já na ní nemůžu aplikovat ten vzorec a proto nám tady bude stále strašit. Zkusme tedy tuto rovnici nějak pořešit. Vidím tady tři logaritmy, ale tady tyhle ty dva by s použitím toho vzorce s logaritmy a jejich exponenty, tak já bych je mohl trošku zjednodušit. Tuhle tu trojku bych mohl hodit dolů a tuhle dvojku taky hodit dolů před ty logaritmy. Mohl bych mít tedy rovnici ve tvaru logaritmus X na druhou, respektive to celé na druhou. A tady 3x logaritmus z x plus 2x logaritmus x rovná se 14. Tři logaritmy a dva logaritmy k tomu nám dá 5 logaritmů. No a tu 14 si třeba hodím doleva. Není to třeba zatím, ale nakonec stejně to budeme přehazovat. Hnedka pochopíme proč. Tady se dostáváme do podobné situace jako u exponenciálních rovnice substitucí. Mám tady tři členy. Nejsem schopný udělat nic typu jeden logaritmus na jedné straně a buď číslo nebo jiný logaritmus na druhé straně. Protože tyhle ty tři členy prostě nejdou dát dohromady. Mě tady obzvlášť trapy tyhle ty dva, oni prostě nejdou dát dokupy, není na to žádný vzorec. No a právě v tu chvíli my můžeme použít substituci. V obou dvou členech je vlastně dekadický logaritmus x. Takže si můžu říct, OK, ačko bude logaritmus x. V tu chvíli se ta rovnice transformuje do podoby a na druhou plus 5a minus 14. Docházíme tedy ke kvadratické rovnici, a právě proto potřebujeme mít všechny členy na jedné straně. Dosadíme do vzorce na kořeny této rovnice, takže tady bude minus 5 plus minus. 5 na druhou je 25 minus 4 x což je jednička, krát minus 14. 4 krát minus 14 je minus 56 a 25 minus minus 56 nám dá plus 86. Jedna. No a to celé lomeno dvojkou. Odmocnina z 81 jsou 9. A docházíme ke dvěma větvým řešení. Minus 5 plus 9 to jsou 4, děleno dvěma, to je 2. A minus 5 minus 9 to je minus 14, děleno dvěma, to je minus 7. Jak už víme z videa o exponenciálních rovnicích a substitucích, tak tohle není finish, to ještě není kořen té rovnice, protože my jsme použili nějakou substituci. Tak se k ní vrátíme. Pokud A1 je dvojka, tak 2 se rovná logaritmus x. No a teďka pokud ten základ tady je vlastně 10, on tu není napsaný, ale je tak myšlený, tak 10 na druhou je kolik? 100. Takže z tohohle nám vychází jeden kořen Stovka. Když půjdeme na ten druhý kořen, tedy Ačko, že je minus 7, tak minus 7 se rovná zase logaritmus x o základu 10. Tím pádem to x -ko zjistíme z té logiky 10 na minus 7 je kolik? No, 10 na minus 7. Takže no, vlastně 1 10 kdybych chtěl no, v tomto způsobu mluvit. Každopádně 10 na minus 7, bude stačit. Teďka otázka. Chceme dělat zkoušku, nebo si radši stanovíme předpoklady? No, já bych tady viděl, že ty předpoklady budou asi jednodušší. Já už tady smažu ty. Uh, no, tady tenhle ten rozbor. Já tady vidím, že v každém z těch argumentů je pouze x. -ko. No a my víme, že v argumentu logaritmu může být pouze kladné číslo. Protože ty argumenty jsou všechna x, no tak z toho mi jasně plyne, že x musí být větší jak 0. Tento kořen tuto podmínku splňuje, stovka je větší jak 0. A možná vás to máte, tady je ta minus sedmička, ale tohle je taky kladné číslo. Jo, je to 1 lomeno 10 milionů. Takže díky tomuto já můžu s klidem říct, že kořeny naší rovnice jsou 10 na minus 7 a 100. Pojďme na další rovnici s logaritmy, u které použijeme substituci. Ta rovnice bude mít tvar logaritmus x o základu 3, minus 6 se rovná minus 8 lomeno logaritmus x o základu 3. Tady to oddělíme. No a začal bych hnedka tím, že budeme stanovovat podmínky. V argumentech logaritmu jsou pouze x, takže z toho mi vyplývá, že x musí být větší jak nula, ale zároveň je tady i jmenovatel zlomku. To znamená, že tam nesmí mít nulu. Dobře, logaritmus x o základu 3 se nesmí rovnat 0. Jaké x tomu odpovídá? No 3 na 0 tou je 1. Takže z toho mi plyne, že x se nesmí rovnat 1. Fajn, to máme podmínky vůbec celé té rovnice, její definiční obor. No, a teďka můžeme řešit. První, co mě tady vadí, je, že ten logaritmus je ve jmenovateli. S tím si upřímně dost neumím poradit, takže se ho zbavím. A zbavím se ho tím, že vlastně roznásobím celou rovnici tím logaritmem. Tím pádem tady vlevo dostanu logaritmus x o základu 3 krát logaritmus x o základu 3 minus 6 krát logaritmus x o základu 3 a to se rovná minus 8. Tady mám jeden člen krát ten samý člen, takže tím pádem dostávám logaritmus x o základu 3, to celé na druhou. No a zase už tady vidím dobrý indikátor té substituce, že tu mám jeden člen na prvou, další na druhou a pak tu mám číslo. To už hodně ukazuje na tu vyslednou kvadratickou rovnici, kterou dostanu, když za tu substituci zvolím ten logaritmus. Takže já si tu minus osmičku hodím na levou stranu rovnice, provedu substituci, ačko bude tedy logaritmus x o základu 3 a můžeme substituovat. Takže ačko na druhou minus 6a plus 8 rovná se 0. Zase tady vymluvím, vzorec na kořeny kvadratické rovnice. No a co nám za ty kořeny vypadne? Minus B je 6, plus minus. Minus 6 na druhou je 36, minus 4 krát 1 krát 8. A to celé lomeno dvěma. 4 krát 8 krát 1 to je 32 a 36 bez 32 jsou 4 na ze 4 jsou 2. No a už se dostáváme pomalu k těm řešením. Takže první A je 6 plus 2, to je 8 děleno 2, 4. Druhé A, 6 minus 2, to je 4 děleno 2, to je 2. Ale zase, není to ještě finální kořen, protože ta původní rovnice byla s neznámou x. Takže pokud substituce byla ten logaritmus, Fajn, tak to ačko se teda rovná 4 a to se rovná tomu logaritmu. No a čemu se rovná x? -ko? Pojedeme podle definice logaritmu. 3 na čtvrtou je x, takže x -ko je kolik? 3 na čtvrtou. No a 3 na čtvrtou to by mělo být 81. Když půjdeme do té druhé větve řešení, tedy že ačko vyšlo 2. Fajn, dvojka je tedy ta původní substituce, a 3 na druhou je x. x tím pádem musí být 3 na druhou, a to je 9. Když se podívám na ty podmínky, které jsme tady měli, tak x mi vyšla větší jak 0 a zároveň se nerovnají jedničce. To je fajn, takže můžu napsat, že kořeny naší logaritmické rovnice jsou 9 a 81. Kdybych tedy měl se nějak pokusit vysvětlit, kdy tu substituci použít? Tak je to podobné jako u exponenciálních rovnic. Použiju to prostě v situaci, kdy jednak mám co substituovat. Jsem tam schopný najít nějaké stejné členy, za které tu substituci můžu zvolit. Používám ji samozřejmě, když už si jinak nevím rady, tedy mám tu prostě víc než dva členy, nejsem schopný prostě porovnávat argumenty logaritmu. No a taky důležitá věc pro mě je ta, aby ta rovnice která vznikne, když tu substituci použiju, byla řešitelná. Pokud mi tady vyjde nějaká šílená rovnice, kterou nezvládnu, tak no hold, asi to nepomůže a budu muset zkoušet nějaký jiný postup. Díky moc za shlednutí videa až sem. Jestli se ti líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ rovnice ještě více propočítat, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Jsou ni všechny rovnice, které jsme brali v mikro přednáškách. Takže lineární, kvadratické, exponenciální, logaritmické, prostě všechny, které tam byly. Samozřejmostí jsou i soustavy rovnic a slovní úlohy. Takže je tam vše, co potřebuješ na pololetku, písemku i maturitu. Měj se.